Ty vole. Jsem čorka. Já mám prachy a jsem bezdělák. Pustíš mě? Jo, pojď. Tak, jsem Bron. Máš nějaký chlupy? Jo, mám velký. Ty vole, ty máš chlupy, já taky. Na prdeli, co ty? Máš takový tam ten? Jaký? Ten velký. Jo. Ty piču. Sakrátka, jsem odčoval. Já mám kuře, co chceš ty, vole? Koupím všechno. Ty čorka. Ty vole, to je dobrý. Víš, jsem jednou žral něco, co chutnalo jak suchý z nosu. A jednou jsem sežral i hovno. Čokoládová žába. No, nějaká sračka, která nevyskočí, ti nevydrží ani 5 sekund, vole. Nemá cenu rozpalovat. Hop. A je v piči. Dick Křeček. Ty vole, co ten tam dělá? Je fuč? Kam jsi ho dal? Smrde. To je moje krysa. Zí černou? Ne, našel na smeťáku.